Střichy, výhra, 3 body, dlouhá cesta před vámi sice, ale předpokládám, že bude veselá. Jo, jsme strašně šťastní, že jsme vyhráli tady. Je to hrozně dálka, takže jsme za to hrozně spokojení, za ty 3 body. To by se povedlo navíc střelit gól, takovou tu pojistku, jaká to byla situace, jak by si popsal? No, Mansdorf to chtěl dát brankařovi a hráč to nestrefil pořádně a přímo mi to akorát vykulil, abych šel sám. A pak to bylo na mě, jak to vyřeším a vyřešil jsem to dobře. Počkal jsem si na brankaře, až udělal ten krok von a jenom jsem ho přehodil. Takže to si zvolil právě i v reakci na ten pohyb gólmana? Já už jsem s tím počítal, nebo už jsem si to říkal předem, jak jsem šel na to sám na brankaře, tak jsem si říkal, co budu dělat a říkal jsem si, že počkám, co on udělá, buď si to dělám kolem něj, nebo ho přehodím, no. Nebál jsi se na tom těžším hřišti, že by to mohlo skončit fiaskem? Tak jako šel jsem na to pomalu, dával jsem si na tom záležet, ale vyšlo to, takže... Je pro tebe osobně taky výhra o to cennější, protože jestli se nepletu, tak zrovna tady jsi se zranil dlouhodobě před loni. Že... Jo, jsem strašně šťastný, že jsem mohl konečně jako dohrát aspoň větší část a dát gol tady. Minule to nevyšlo pro mě, takže jsem spokojený hodně. Jak těžké byly souboje s těmi chasníky vanzorskými, zejména s obráncem Koužilem, který má 3 metry? Jo, tak my jsme s tím počítali, že jsou vysocí a jsou víc urostlí a musíme se s tím prostě poprat. No. Nebylo to nic příjemného, ale zvládli jsme to. Co se týče sil, tak cítil se dobře v zápase. Ten dubnový program teprve začíná, takže je to všechno ještě před vámi, ale 6 bodů je asi dobrá náplast. Jo, tak určitě jsme rádi, že jsme to zvládli. Bude to hodně teďka, takže musíme šetřit síly